Tady tady Lepa Cukřenka a dneska to bude hodně netradiční video, protože si zahraju nějakou hru, prostě nevím, jak se ani jmenuje, takže tak a my můžeme jít na to. A samozřejmě mě tady nezapomeni like, klidně odebírej a napiš nějaký hezký komentář, takže moc děkuji za všechno a čusí! Takže jelikož už jsem tuhle hru hrála před chvilkou, takže prostě a většinou tady naskakují nějaký reklamy, takže to se vám dovolím, je to vážně taková čivá, ale hrajeme ji. Doufám, že na nás nic nespadne. A co jsme prohráli? Když tak se omlouvám tady, jak vidíte ty ponožky, tak se omlouvám za to. Je to velmi šílená hra. Když tak napište do komentářů, jestli to je šílená hra, jo nebo ne. Ještě, aby to nebylo tady jenom o týhle hře, tak si zahrajeme jinou a ukážeme si. Zahrajeme si tuhle, který jako nejsem moc dobrá. Kdyby se zahrajeme tuhle, ale spíš tuhle, ale to nejsem moc dobrá, ale hej, to je jedna, takže tak. Reklama. Taky nesnažíte reklamy. Děkuji. No, každý nesnaží reklamy. Musím hlavně dávat pozor. Kdyby mi nějak jakoby spadla kamera, tak se omlouvám, ale držím to jenom jednou rukou. Takže tak. My se jdem teď zahrát tady tuhle z toho hru. Tady to můžete vidět, jak se to jmenuje. Tady. Takže my si jdem teda zahrát. Už jsem ji teda hrála dvakrát nebo třikrát, ale prostě se můžeme hrát furt, protože to je dobrý. A hlavně ta hudba. Kdybyste tuhle hru někdy už hráli, tak mi rozhodně napište do komentářů. Budu moc šťastná, když mě mi něco napíšete, jestli jste hráli takovýto hry. A prohráli jsme. Takže... A zase hrajeme. Mm-hmm.
Ale zase jsme prohráli. Omlouvám se, že to bylo hrozně krátký, ale dneska už je docela pozdě, takže tak. A mějte se hezky a ahoj. A jestli se vám tyhle hry takový budou líbit, tak určitě dejte like a napište komentáře, jestli chcete víc takových těchto her. Takže a kdybyste o nějaký dobré hry věděli, tak mi napište do komentářů, takže budu moc za všechno ráda, mějte se hezky a čau.